To je asi věčná otázka, na kterou asi není odpověď. Těžký říct, nad tím se dohadujeme všichni, podle mě. Můžeš mi říct i to, i to. Nevím, asi nejdřív kuře, aby mohlo to vejce splodit. Já bych řekl, že to vejce spíš. Protože muselo to kuře z něčeho muselo vzniknout a podle mě to vejce se jako z té přírody nějak dokázalo vyvinout. Takže takhle. Najprv asi vajco. Lebo ta kura se musela z něčeho vyliahnuť. Taky jsem nad tím už přemýšlel. Řekl bych, že asi kuře. Já si myslím, že vejce. Protože to kuře se musí z něčeho vylíhnout. Předtím musela být hlavně nějaká slepice. Která by snesla to vejce, takže asi slepice musela být předtím. Takže vejce. Předtím kuřetem, ale... To bude úplně nějaká blbost, ale to tam bude úplně něco jiného určitě.